Pepa Nitra vás dneska zdraví z Mukařova. Mukařov je Praha východ, nedaleko Prahy a bydlí tady můj přítel, kamarád, spolužák bývalý František Pokorný. Nazdar, Františku. Ahoj, Pepo. A já jsem měl moc velký důvod za ním zajet, protože se známe dlouho a vím, že on taky dlouho pracoval s mládeží, konkrétně s mladými hasičemi. Františku, ty jsi byl na ústředí Svazu požární ochrany. Jak to začalo, tvá práce s mládeží? No, já jsem dělal 5 oblastí úplně jiných. Až přišel místopředseda ústředního výboru a poprosil mě, když to dělám v mládeží, nebo jsem to dělal v okrese, jestli bych se neujímal této oblasti, než někoho se ženou. A to byl který rok? No, to byl takový rok 89 zhruba. Zhruba tak. A ty ses dostal konkrétně na jaký post? Já jsem dělal v oddělení tenkrát politicko-výchovné práce a dělal jsem oblasti úplně jiný. Dělal jsem mimo jiný kronikáře a historii a všechno možné, co se tam dalo. Ale samozřejmě jsme byli taky jako instruktoři pro jednotlivé okresy nebo kraje. No a řekl ti, dělal jsi s mládeží, tak nám prozrať, co jsi s tou mládeží do té doby dělal. No, ty moje vzpomínky k mládeži se vážou v podstatě do útlýho mládí, protože Mukařov vyhrál v 57. roce celostátní soutěž, na kterých jsme měli všichni krásné vzpomínky. A já jsem potom navazoval už jenom na ty začátky, které v Mukařově prostě byly. Samozřejmě hasičina se mě stala koníčkem. Pak jsem přišel na okresní sdružení nebo okresní výbor Svazu požární ochrany tenkrát, kde jsem čerpal zkušenosti a rozvíjel práce mládeží. A chtěl jsem docílit toho, aby už jsme nemuseli běhat jenom v té nírkách a tričku, ale aby prostě jsme měli to, co všichni ostatní při soutěžích, co potřebují. Jak tehda taková soutěž vypadala? No, ve své podstatě jsem byl u zrodu hry Plamen v roku 72. A samozřejmě mám na to krásné vzpomínky, protože z toho začátku moc informací nebylo, ani se nevědělo, jak se to má dělat. Čerpalo se z časopisu Požární ochrana, všechny ty úkoly pro Plamen jako takovej. No a v pozdější době jsem se samozřejmě zapojil já a samozřejmě jsem zapojil manželku, která vedla děti, vedla Plamena. Když už jsem potom dělal jako okresního předsedu na Praze východ, tak už manželka prostě se cítila vždycky taková, že se bojí, aby po ní nevyžadoval moc jako velký výsledky, ale bylo to velice dobrý. Dobrá, tak získával si určité zkušenosti a bylo ti nabídnuto místo na ústředí. Ano. Takže vraťme se do roku 1990 a ty jsi se konkrétně zaměřil tam na co? No, já jsem vycházel z těch zkušeností tehdejší komise pro mládež, kde byli prostě významní lidi z jednotlivých krajů. A příklad Jirka Čechů, to byla ikona prostě hasičská a Šárka Čerňáková a takovýhle složení tam prostě bylo. A my jsme pořád přemýšleli, jak to prostě udělat, aby jsme získali dlouhodobější nějaký výchovu dětí a jejich prostě přísun k informacím a prostě k praxi, která je potřeba i u té hry Plamen. No a přišli jste tedy na co? No, přišli jsme na to, že bychom mohli udělat takzvanou letní školu instruktorů, kde by prostě byli dorostenci se zájmem o požární ochranu, kde by dostávali nejenom teorii, ale hlavně praxi. No a vyvrcholení každého toho kurzu bylo, že prostě mohli si splnit odznak prostě vedoucího mládeže nebo instruktora nebo rozhodčího podle toho zájmu, který měli. Kdy a kde jste s tím začali? No, začátky nebyly jednoduché. Byli jsme v Políčanech. Rok předtím, než jsem začal s tím já,
tak tam byly neblahé zkušenosti prostě s tím jedním turnusem, protože tam je jeden z úkolů přežít bez prostředků přes noc. A jeden ten kolektiv to řešil tak, že prostě se vloupal do chaty, no a tam přespal a myslel, že to splnil. Moho to tak nebylo, přišla stížnost na ústřední výbor. Proto mě nechtěli dovolit tu letní školu instruktorů, ale zvítězilo to přesvědčování a povedlo se to. Povedlo se to teda kdy? V roce 90 jsme začínali. Našli jsme osvědčený takový tým. Nemůžu zapomenout na Jirku Beka, Náchoda, to prostě byla ikona vychovaná ve skautu. Ten znal prostě všechno, co bylo potřeba pro takovouhle práci. Samozřejmě tam začínal i ten Jirka Čechu, předseda té komise mládeže, Václav Lišku jako vedoucí jednoho toho kolektivu. Takže jsme se snažili ty naše dovednosti přenášet těm dětem a vést je k tomu, aby oni sami byli schopni vychovávat ty děti doma a prostě předávat ty zkušenosti. Jak často se ta škola opakovala a jak dlouho trvala? No, v podstatě to v tom roce 90 byl první ročník, no a pokračuje to do dneška, ale trošku v jiném trendu. Podařilo se to přesunout z Čech na Moravu do Jánské Koupelí, kde se to ujmul Láďa Čabla a zase osvědčený tým těch lidí, kteří už v tom Česku na Políčanech pracovali. Část se potom z Políčan přesunula do Malých Slatoňovic, kde to bylo zase pod patronací tehdejších funkcionářů. A jak dlouho trval ten instruktážní kurz? 3 týdny až měsíc. To byla poměrně dlouhá doba. Nebylo jednoduché na to samozřejmě zajistit prostředky, zajistit lidi, aby si vzali k tomu dovolený, no, aby se to dalo i stravovat. No tak jsme vždycky šáhli do nějakých rezerv a měli jsme svý známý prostě jak v kuchyni a příbuzný, tak prostě v těch skupinách, těch, který vedli ty kolektivy. No ale to jsem neřekl, že my jsme prostě přitom ještě udělali letní tábor dětí, aby ty dorostenci, kteří mají vést ty děti, aby mohli tam ty děti mít a s nima prostě se zabývat a vést je už tam v té praxi. Takže to se povedlo. No a k tomu jsme jako museli samozřejmě udělat zázemí. No a zajistili jsme převoz z okresu Písek stanový základny, která se stala základem pro ten tábor letní v Políčanech. Tenkrát šéf Štarman z toho neměl moc radosti, museli jsme tam udělat spoustu opatření, aby tam sociální zařízení fungovalo, jak má, aby kuchyň fungovala, jak má, ale všechno se povedlo a máme na to všichni dobré vzpomínky. A na který ročník máš ty vzpomínky nejlepší? No, na ročník 92, protože tam jsme zažili prostě ty frekventanty, kteří dneska jsou na postech nejvyšších. Monika Němečková byla frekventant a byla tam Stelnice, frekventantka, která prostě dneska zastupuje sdružení v komisi CTIF. Martina Doubravová. A ona je učitelka, předpokládám, ale prostě je bezvadná. A já samozřejmě se setkávám i na některých soutěžích, že poznávám lidi, kteří jsme měli na letní škole a oni prostě dneska jsou na stupních vítězů na soutěžích. Tak to je taková odměna za to, co jsme tam do toho věnovali. Tebe je možno vidět i na současné době na soutěžích. Ještě se aktivně zapojuješ do něčeho? Ne. Už mi zdraví nedovoluje. Prostě já rád se podívám, rád navštívím i celostátní kola, ale to už je taková spíš nostalgie, protože člověk na to nemá už prostě zdraví. Františku, ale já ti přeju, abys to zdraví měl a ještě navštívil hodně a hodně soutěží. Zatím moc krát ti děkuji. Já děkuju taky.